Tak nám řekněte něco o vašem filmu. Nic říkat nebudu. Zeptejte Míši, co bys řekl o filmu, jak to dopadlo? Tak jaký bylo natáčení? My už jsme vlastně po natáčení. Celkově celý proces filmování nám zabral 6 natáčecích dní, myslím. No. A dnes se dáme do té těžší a zřejmě ještě zdlouhavější práce, kde bude teda hlavně třeba spousty technických sil. A to je proces stříhání našeho filmu. O tom ale víc asi Kuba bude vědět, já moc tohohle teda nevidím. Ví něco Herb? Já jsem byl vytažen ze své cimry se slovy jedeš natáčet, takže já vám to moc neřeknu. Jste odvážný. Jo. Prosím. Jeď bába na přechodu a ještě čumí jak vrána. A druhý za ní, který chce chytit, koukej. Nahaj, bude pichaně. Koukej, já mám brýle, teď dělá jako, že za ní nejde. Tak dneska si dáme po škole malý sezení tady s Michalem a s Honzou. Bude pichání? No, to možná až večer, ale než bude pichání, tak bude pináko. A budeme stříhat to video, což bude strašná plakárna. Ještě k tomu dávat ten zvuk. A taky se dohodneme, jak dlouhá už bude tak asi stopáž filmu. No, to by se mělo zjistit konečně. Budeme rádi za tu 3/4 hodinu, bychom byli úplně nadšení, a spíš to vypadá na míň. Já si myslím, že bude jak půl hoďka, člověče. Půl hoďka, protože budeme mít velkých prostřihů, tam je spousta scén, které jsou povedený, ale do toho filmu se nehodí. A v případě zájmu uděláme... Čekáš čas. Jak to vidíš s těma Brugama? S Brugama uvidíme podle úspěchu všeho prvního filmu. Každopádně bychom taky měli udělat nějaký sestřih nepovedených záběrů, protože ty jsou na tom filmu možná i nejvtipnější. Jo, výstava 6 scén ve sklepě, co? No, jsme si dělali statistiku, kdo zkazil nejvíce záběrů. A co ty? Nejméně zkazil asi náš František. Přímo to bude asi tím, že měl tak 15 slov za celý film. Asi tak. To mělo ještě víc. To mělo něco víc než tady Herb. Herb neskazil podle mě ani jeden záběr. Herb vlastně nemluví. Jo, vlastně jo. Herb řekne jenom Enter, nebo co to tam řekne, Ježíši Kriste. Tam couve. Ještě děláme času. Jo, vlastně ještě nemáme úplně dotačeno, teď se budou dodělávat ty úplné nedodělky. Nebo cože to budeme dneska natáčet? No, dneska bychom měli předělat půdu, protože jsme zjistili, že by se nám tam hodila taková vtipná scéna. Tak to musíme přetočit. Já to dám z gále, jo? To je překvapení. No, tak uvidíte, jak musíme, jo, uvidíte ve filmu. Nám se strašně líbila ta hudba z daného parťáků, ten tanec s lasery, tak doufáme, že ji tam nějak uplatníme. To je krásný nápad. Tak to bude asi vše, co jsem chtěla vidět. A loučím se s váma. Ahoj.